Nazar, kolegi, nazar, komas, komas. Já jsem Flowgame a vítám vás u dalšího videa. Dílejte toto video. Počkej, pardon. To si dělejte toto video. Odebírejte mě. A dejte like, prosím. Prosím. A jak jste si mohli všimnout, proběhl tady menší update. Yeah. Tak si dáme bejku. Bum a bum a půjdem do ní. Jsi moje sakro zavěř. Jdeme na to, je tak zima jak prdel. Jako mý prdeli ty vole. Strašná zima lidi, to nechoďte ven, neradím vám to. Zima vám zabije za to. Moc nevíte, normálně, to je hrozný. Mimochodem nevím, proč jsem ho nenapadl. Budu se domů. Sedlej. Kam je líp, ale stále to ve mně. Šleme další party do hrany do boje. By všechny parchanci nebych on zabil. Dali mi prdel. Pojďte! Do nich mi drasí přátelé. Oh je, jsem to vyhrál. Ha! Jo. Taková jedna, víte ty ceny? Stovky. Ještě nejdohle. Dáme si další kolo! Bum! A jenom do bl. Tak se nás děje, sami nemůžete slyšet. Pojďte. Droni. Zase vítězství. Mí drastí vojáci. Vyhrává. Pojď to na boje! Dáte to! Pojďte! Ty na ně! Mě to domluvíte vy velký, já vám to ještě ukážu. Ale jestli si můžete všichni tam trochu vyskáč peněz, ale drželi začenou těch vojáků. To mě trochu naštvalo. A když jsem si kumul, tak tam začal skákat prachy. Jako, chápu to, aby to nebylo asi tak lehký. To se teda to nedivím, ale... Mohli to aspoň nechat tu cenu trochu levnět. Tak, ale to je jedno. Necháme to, jak to udělali. Necháme to za námi. Fuj, co to je. Necháme to. Necháme. Dívej, než to můžu smakat. Jsem na bojovat. No, protože tady ta série se vám líbí. Ne, trochu. Nevím, proč to dáš, ale to je jedno. Nemusíme se podceňovat. Pejte mi klobásy. Ní to divně, ale to je taky jedno. Za chvilku máme 36 level. Tak už ho mám. 47. lejvka. Neskutečný, kam jsme se až doškrábali. Pojďte mi, přátelé. Pojďte do nich.
Vasa vítězství. Jo. Dáme další boj. No, už jste nám značil katapult, lidi. Dáme dál fightit. To dáme, to věřím. Věřím moji čest, moji armádu, věřím cokoliv, co mi pomůže. Křivot. Čelejte! Zase jsme je porazili, jo! Jdeme dál bojovat. Taky lepší mi připadá ten boj, samo v sobě. Ale největší změna proběhla všeobecně v té hře, ale hlavně dobývání. Předlíkaj na vás můžou útočit vlastní. Ale oni můžete zkoušet útočit na vlastní hrdy. Parasá tady v kec před náma. Jdeme na pajsku! Tam vidíte, že už to trochu už těší, no tady tohle. Teď jsou ty vejsky. 250 vejsky. V plinkách jsem se dal trochu. Oni nevšimnete si toho, že se přejmenují, tak to je nudit a přemýšlím nový jména. To je to, že tam letat chvilku. Mistr Klobása, ale teď jsem floutý. Stále jsem floutý. Já vám ukážu tu mapu. Vidíte to sami? Tady nic prostě není. Ale teď si můžete kouknout na invasion mapa. Mapa. Tady je takový domeček. Snížili se tam bojové ceny, ale stejně to je stejně těžký. Já tady tohle. Tady je ta změna. Tady si můžete takhle utočit na vlastní hrdy. Ok, tak vyzkoušíme to. Tohle je moje armáda, pustíme se dobře. Takhle to nějak vypadá. Bráníte svoji hradbu. Zajímavý, jo. To je jinakší prostě. Ach, jsme dohráli. Je to těžší, jo, předtím. Ale my si jdeme dát... Vejvky! Tak jdeme dát další vejvku. Jasně, že to dáme. Daj. To sakana je kurva. Padlo ty urážky, ale nikdo mi to vyolečí se mý usuníky, krásný usuník. Zase vítězství. Jako vždycky. Já jsem to věřil, že vyhrajeme. Moje všechno tak už to nezajímá. Musíme bojovat a pak taky vyhráme, co jsem tak rovný. Bončár.
No tak jsme prohráli. Tohle bude konec mého videa. Klobásy a klobásky. Děkuji, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, sdílejte toto video. A nazdar!